Dobrý den, vážení přátelé. Dneska si ukážeme nastavení routeru Synology RT1900AC a podíváme se v Synology routeru manažeru, jaké nastavení nám tento router nabízí a co se s ním vše dá dělat. Takže prvotním, co musíte udělat, je si zadat do adresy router.synology.com. Upozorňuji, že počítač musí být připojen síťově k routeru, aby jsme tak mohli udělat. Heslo a jméno už bylo nastaveno, když jste instalovali router, tak jste si nastavovali jak administrátorské heslo a jméno, tak tím se připojujete vlastně do té nabídky znovu. Takže já mám nastaveno, můžu se přihlásit. Teďka tady vidíme tu naší podnabídku, která v routeru je. Hlavní nabídku, když si otevřeme vlevo nahoře, tak vidíme, co nám všechno router jako takový nabízí. Všechny tyhle ty věci, které máme v hlavní nabídce, si můžeme přesouvat na plochu. Je jedno, jak to uděláte, stačí si to označit a přesunout. Je to jednoduché jako ve Windowsech, je to úplně nemlich to samé. Vesměs tato nabídka je parádní v tom, že se v tom dá takhle pracovat. Podíváme se na centrum sítí jako první věc. Otevřeme si nabídku. Nahoře vidíme, že jsme přes modem připojeni k internetu, že je vše v pořádku. Pak tady máme sítě Wi-Fi, jak 5 GHz, tak 2 4 GHz síť. Jejich název těchto dvou sítí, jejich zabezpečení a jakou mají MAC adresu. Samozřejmě můžeme vypínat a zapínat, to záleží na vás. Dole je podnabídka, jak nám běží teďka síť, kolik se odesílá dat a kolik se přijímá dat. Další nabídka vedle internetu, když si na ní klikneme, tak nám ukazuje, kolik máme připojených zařízení. Dva jsou napevno, 4 jednotky jsou bezdrátově. A je vidět přesně, na jaké síti ta dotyčná jednotka běží. Pak se podíváme dál, máme tu procesor. Tam vidíme využití procesoru, kolik nám zrovna odebírá z procesoru procent. Synology router 1900AC má dvoujádrový 1 GHz procesor, takže tady vidíte jeho využití. Pak se můžeme podívat na paměť a využití paměti je 33%, vesměs se to drží na stále stejné hladině. Tento router má 256 MB operační paměti, takže neměl by být žádný problém s nějakým sekáním nebo s takovýma věcma, jako že by se vám to zasekávalo. Běží to hezky, běží to plynule. Další nabídka je bezdrátové připojení, můžeme si na něj kliknout. A zde vidíme naše nastavení Wi-Fi sítí. Samozřejmě můžeme si zapnout 5 GHz síť, 2 4 GHz síť a můžeme ještě omezit rušení přenosů na 2 4 GHz síti, kde
je větší pravděpodobnost toho rušení. Můžeme si zde nastavit všechno. Pokročilé funkce, když si otevřeme dál, tak si můžeme nastavit ještě další pokročilé funkce, které nám u Wi-Fi sítí nabízí. Takže si můžete nastavit úroveň zabezpečení, název samozřejmě sítě, heslo, bezdrátový režim, na jakým nám běží bezdrátovým režimu, rotace klíče v sekundách, šířka kanálů, kanál, jestli ho chcete automaticky nebo sami si zvolit, typ preambule, automatickou, dlouhou, krátkou, podpora PMF, můžete mít zakázáno, povoleno, vyžadováno nebo volitelně, regulační režim si můžete nastavit, výkon přenosu a izolaci APčka a vyhledávání IGMP. Můžete si povolit plán a nastavit ho. Základní možnosti, takže v základních možnostech máme jenom to, co si můžeme nastavit jako pro nás prioritní. Název sítě, jaký zabezpečení té sítě má být, heslo té sítě, jaký bezdrátový režim. To samé nám nabízí ta 2,4 GHz síť, když si otevřeme ty pokročilé funkce, tak vesměs to tam máme také, jako u té 5 GHz sítě si můžeme nastavovat různé nastavení. Takže se vrátíme do základních možností. Další nabídka vedle Wi-Fi sítí je VPS. Funkci VPS si můžete povolit nebo zakázat, samozřejmě záleží na vás. Služba VPS je ke sdílení bezdrátového klíče, je to rychlým tlačítkem si nastavíte třeba mobil nebo tablet, záleží na vás, jestli tuhle tu funkci využijete nebo nevyužijete. Když si rozkliknete nabídku PIN, tak zadáte vlastně PIN, kód APčka a můžete si zaregistrovat své zařízení do této sítě a nemusíte dál už nic řešit. Takže to by bylo VPS. Dál se můžeme podívat na hostovanou síť, což je taky dobrá věc. V hostované síti si nastavíme úplně to samé jako v místní síti ve Wi-Fi doma. Takže tu hostovanou síť doporučuji nastavit, když máte třeba souseda, který se na vás připojuje, tak doporučuji si tu hostovanou síť nastavit, dát tam jiné heslo, název se sítka si tam dát jiný a připojovat vlastně souseda tady na tu síť, aby vám nelez do místní sítě. Je to lepší pro vás, jak se zabezpečením, tak z různých dalších věcí. Takže to by byla ta hostovaná síť. Pak tady máme ještě filtr MAC address. Můžete si vytvořit filtr MAC address, které budou mít přístup do systému bezdrátově nebo ne. To záleží na vás, jak si tohleto zvolíte. Půjdeme dál, podíváme se na internet, nabídku. Zde máme připojení, zde si můžete nastavit připojení k internetu. Je to určováno vaším síťovým prostředím. Takže typ připojení automaticky PPP 0E, anebo ručně, můžete si vybrat. Nastavit jako výchozí bránu, server DNS, povolit Jumbo Frame. Záleží na vás, jak si tuhletu věc nastavíte. Každý operátor to má trošku jinak. Takovýhle technické informace se dozvíte od svého operátora. Takže já mám od připojení od UPC, takže mám nastaveno tohle, takže to dál neřeším. Pak se podíváme na nabídku Quick Connect a DDNS. Tak. Teďka máme, že se můžeme vlastně k
tomu routeru připojovat i na dálku přes webový prohlížeče DDNS a mobilní aplikace. Když si povolíme Quick Connect a zadáme svoje ID, tak se na dálku můžete připojit ke svému routeru. Protože jinak tou aplikací, kterou máte v mobilu, která existuje taky pro mobilní telefony, ta aplikace se jmenuje DS Router, s tou se můžete připojovat vlastně jenom v místní síti na té adrese IP, kterou máte vlastně k tomu přidělenou. Ale když se chcete připojovat zvenčí, že nejste doma na síti a chcete se připojit vlastně k routeru zvenčí, tak je dobré si tohleto Quick Connect nastavit tak, abyste se mohli připojovat i zvenčí. Předávání portů máme další nabídku, tam máme něco nastaveno, tam si každý můžete nastavit, co chcete a jak potřebujete. Aktivace portů, tam si můžete taky nastavit, co potřebujete. DMZ umožňuje vystavit jeden server v síti internet, takže si můžete ho povolit nebo zakázat a můžete se připojovat zvenčí, když máte třeba, já nevím, jakýkoliv jakýkoliv server domácí síti, tak se k němu můžete připojovat zvenčí. Musíte to samozřejmě v tom routeru povolit. Další nabídka je IPv6 tunneling. Takže tady si můžete nastavit podle svých představ tuhle tu možnost. Pak je další nabídka 3G a 4G sítě, což znamená, že když budete mít podporovaný modem 4G nebo 3G připojení, můžete si do tohoto routeru zapojit tento klíč a můžete vlastně internet používat i na chatě. No tak. Zkoušel jsem to vlastně se 4G modemem od Vodafone, teďka co mají poslední, a ten není funkční tady na tom routeru. Upozorňuji, že moc takových modemů, které jsou v nabídce u nás, 4G modemů není, které by s tímto routem spolupracovali. Je dobrý se informovat na těch stránkách, stačí na to kliknout. Můžeme si na to kliknout, ono nám hned rovnou vyskočí kompatibilita. Musíte si vybrat ten typ, vlastně, když si tam dáte ten bezdrátový router, model a vyberete klíče 3G, 4G, tak se vám za chviličku zobrazí modemy, které jsou podporované vlastně. Ono jich moc zatím není, ale myslím si, že do budoucna jich bude víc. Takže 2, 4, 6, 6 modemů, které jsou teď zrovna podporované tímto routerem. Takže já z tohohle vědu, vrátím se zpátky sem a podíváme se na další nabídku místní síť. Místní síť je nastavená. Tady si taky můžete dělat vlastně s obecným nastavení, co chcete. Můžete si přiřazovat, jak potřebujete podle svých představ. Nebudu vám vysvětlovat, co a jak nastavit, protože každý sám si musí tohleto nastavit doma podle svých představ. Samé další nabídka IPv6, statickou adresu. Si můžete nastavit klienti DHCP, že tady vám všichni vědou. A můžete si ještě udělat rezervaci DHCP, rezervovat adresy. Další nabídka je rodičovská kontrola. Takže v rodičovské kontrole můžete si přidat, koho chcete. Hezké je to, že teďka si můžete vybrat cokoliv, co máte v síti a můžete povolovat jak ve dnech, tak hodiny, kdy to dotyčné zařízení může být na síti a kdy ne.
A ještě tu máme webový filtr. Zde si můžete nastavit cokoliv, co se vám hodí, aby to dotyčné zařízení, které se připojuje přes tento router, bylo vlastně vyčleněno z toho, aby se k tomu nemohl připojit. Je to dobré kvůli dětem si cokoliv nastavit, aby neměli přístup k různým stránkám. Rodičovská kontrola je velice propracovaná, chce se s tím trošku seznámit, pohrát si s tím a pak už není problém ji perfektně nastavit tak, aby děti neměly do celého internetu přístup. Tak, další nabídka je kontrola provozu. Tady vidíme všechny zařízení, které máme připojené. A jaké věci u nich máme povolené. Priority, rychlosti, můžete je zakázat. Beamforming můžete u bezdrátových sítí ještě nastavit, což znamená, že mu můžete dát větší prioritu signálu tomu zařízení, který se připojuje. Podíváme se dál na rozšířené. Tady můžete dávat garantované hodnoty a maximální hodnoty, s tím si taky můžete pohrát. Monitorování živého provozu. Tady vidíme, kolik se nám odesílá dat a kolik se nám stahuje dat. Vidíte to i graficky, a kdo zrovna je připojen, kolik odesílá a přijímá dat. Díváme se na další nabídku, což je zabezpečení. Můžete si tady nastavit spoustu věcí, ochranu. Můžete si nastavit bránu firewall, automatický blok, když se vám někdo bude chtít dostat do systému, aby byl zablokován, a certifikát. Certifikát vystavuje Synology, takže si ho můžete klidně naimportovat a přihlašovat se. Když se podíváte nahoru, tak se přihlašujete vlastně přes zabezpečené připojení k routeru. Doporučuji si to nainstalovat a připojovat se přes zabezpečené připojení HTTPS. Tak, podíváme se na další upozornění. Zde si můžete zvolit, když se stane něco v síti nebo s routerem nebo cokoliv, tak vám může přijít e-mailové upozornění, můžete si ho nechat poslat, abyste věděli, že se doma ze sítí něco děje a že je něco špatně. Můžete si to tady nastavit. I SMS připojení. Poskytovatel služeb je tady jediný, ten klikatel. Dá se na stránkách klikatelů pro českýho občana zařídit účet. Nejlevnější je snad za 17,5 eura, že si vlastně předkoupíte třeba 400 SMSek a ty pak můžete si tady napárovat tak, aby vám chodily ještě SMSky. Tak, nabízená služba. Tady si taky můžete nastavit, co potřebujete, a rozšířené. Tady máte vlastně e-mailem, SMS-kou nebo mobilní upozornění, co vám bude chodit za informace, když se stane nějaká nenadálá událost na routeru. Tak, to by bylo další. Podíváme se na zprávu. Tak, teď vidíme režim provozu, že nám běží jako bezdrátový směrovač router. Ten je v tmavém pozadí, takže nám běží teď jako bezdrátový směrovač. Pak ho můžete využít jako bezdrátový přístupový bod anebo bezdrátový klient. Další nabídka je aktualizace a obnovení. Hezký je, že prostě tento router si sám hledá
sám hledá nové aktualizace, můžete hned aktualizovat. Není v tom žádný problém, je to velice jednoduché. Když přijde nějaká aktualizace, stačí si to jenom zaktualizovat, router se restartuje a jede dál. Není v tom žádná věda, žádné hledání na internetu nového updateu. Stačí si počkat, když vám tady vyskočí, že je novej k dispozici, tak si ho pak můžete hned zaktualizovat ten router. Je to jednoduché jako u serverů, takže nemusíte se ničeho bát. Samozřejmě zálohovat si můžete konfiguraci, to je hned pod tím nabídce a můžete mít jistotu, že kdyby se něco stalo, tak si z té zálohy to můžete zase obnovit. Dívám se dál, nastavení systému, vidíme, jaký má název router. Samozřejmě já to mám přesměrované na to zabezpečné připojení, takže stačí si to jenom zaškrtnout. A ještě tady mám zaškrtnuto, že chci povolit externí přístup do routeru externě. Tady máme další nabídku, je služba. Terminál SSH si můžete pustit. Nebudu vám vysvětlovat, jak to funguje, co s tím můžete dělat, ale důležité je, že služba SSH je v tomto routeru k možnosti spuštění, takže můžeme být rádi, že tu je. Pokračujeme dál. Místní nastavení, aktuální čas, česky, Česká republika, stačí si to takhle nastavit, ale to už se dělá v prvním nastavení, úplně když začínáme konfigurovat router, tak je to jednoduché, pokračujete postupně a všechno si tam tohleto nastavíte. Kontrolky LED. Můžete si zapnout kontrolky jenom status, že vám bude svítit jenom jedna, nebo všechny. Samozřejmě ten, kdo kouká na večer na router, třeba od televize, tak by ho to mohlo znervozňovat, že to tam bliká jak někde na Marsu, takže si to můžete vypnout anebo si upravit plán těch kontrolek LED, kdy mají svítit a kdy mají být vypnutý. Je to velice dobrá věc tohle, jsem za ní rád, že tento router jí má a využívám tuhle tu možnost. Tak další nabídka je využití. Tam můžete posílat sdílené informace Synology, aby mohlo přejít nějakým bugům a opravám a tak. Takže buď to povolíte, nebo to nepovolíte, to záleží na vás. Z této nabídky já vyjedu. Podíváme se na další nabídku, což je centrum balíčků. Otevřeme si je a podíváme se vše. Router nám nabízí ještě další pět věcí. Můžete ho mít jako download station nebo mediální server, VPN server, DNS server a radio server. Všechny tyhle ty věci, když si rozkliknete, můžete si o nich přečíst cokoliv. Router má USB 3 rozhraní, do kterého můžete vložit jakoukoliv flešku a můžete na ní si ukládat věci, které pak přes síť si pouštíte dál. Dobrá věc je to, že si můžete připojit i pevný disk externí a dělat s tím různé věci. Takže tyhle těch pět věcí určitě spousta z vás využije. Je to dobrá věc na to si to nastavit podle svých představ. Mediální server, můžete si tam dát, já nevím, videa, všechno. Dá se to perfektně nastavit. Není to nic těžkého, stačí si s tím jenom chvilku pohrát, připojit disk nebo flešku a můžete
si to stahovat odkudkoliv. Je to dobrá věc. Nápovědu si ani pouštět nebudem, to si můžete, když nebudete si s něčím vědět rady, když si ji otevřete, máte tam všechny věci, které máte v nabídce, tak si můžete najít jakoukoliv věc a máte to v češtině krásně popsané, kde vám poradí, jak a co udělat. Security Advision, když si otevřem, tak nám ukáže, jak je na tom s bezpečností router. My se na to podíváme. Všechno vypadá v pořádku. Můžete znova si ho spustit a vyhledat, jestli něco je špatně. Takže jednou za čas si to spustíte a uvidíte, jestli je všechno v pořádku v síti a s nastavením. Když si s tím budete hrát, tak se na to mrkněte. Centrum protokolů. Tak tady vidíme protokoly, můžete si vyhledávat, odesílat protokoly, příjem protokolů, nastavení ukládání, můžete sledovat sítě a tak, a dívat se na to, kdo se vám připojuje, kdo se vám nepřipojuje, takovéhle věci. Síťové nástroje. To otevřem. Sem si můžete zadat jakoukoliv IP adresu, u které chcete zjistit ping, tak si to pak spustíte, ono vám to tady vyjede graficky hezky. Pak si můžete podívat na jakoukoliv stránku, spustíte si ji a ukáže se vám, kde zrovna ta IP adresa té stránky, kde odkud zrovna je. Probuzení přes LAN. Probuzení přes LAN. Já vlastním Synology router i server, takže si tady můžu klidně nastavit, že ho chci probouzet, uspávat. Musíte mít povolenou tu funkci přes Quick Connect, abyste se k tomu routeru vlastně dostali zvenku. Když to nebudete mít povoleno, tak se k němu zvenku nedostanete, ale dostanete se k němu jenom z místní sítě. Takže tohleto nastavení vždycky musíte mít pro to ten Quick Connect udělán, abyste se mohli k routeru připojit zvenčí. Tak. To bychom zavřeli, podíváme se, co nám ještě ta hlavní nabídka nabízí. Tady máme File Station, to jsme si ještě neukazovali. Tak, tady je vidět, že není k dispozici žádná sdílená složka, takže sdílenou složku si pak můžete vytvořit. Samozřejmě musíte ale mít ještě nějaké úložiště. Já tady žádné nemám, takže když si připojíte pevný disk k routeru nebo flashku, tak se vám tam ukáže úložiště a můžete si tam nastavit, co zrovna potřebujete. Účet Synology, to je, když se zaregistrujete u nich, tak si můžete elektronické zpravodajství nastavit, co chcete, aby vám posílali za informace. Centrum sítí jsme si ukázali, úložiště a tiskárny, to jsme si ukazovali teďka, já nemám žádné připojené, Security Advisor jsme si ukázali, síťové nástroje jsme si ukázali a centrum podpory, když si otevřete, tak můžete vlastně kontaktovat podporu přes toto rozhraní, můžete tam napsat, jaký máte problém, můžete odeslat obrázek, cokoliv a zeptat se na nějaký problém, který máte zrovna s routerem. Tak. Upozornění na pravé straně máme upozornění, žádný upozornění tady nemáme,
a pak tady máme možnosti. Si klikneme na možnosti. Tak, máme název, můžeme si změnit nové heslo, můžeme si dát dvoufázové ověření. Když si klikneme na ostatní, tak si tady můžete nastavit, co zrovna teď potřebujete a jak to chcete. Jedeme z toho ven. Tady můžete natvrdo teď restartovat router a informace o aplikaci a můžete se odhlásit. Tímto bych chtěl ukončit Synology Router Manager jako takový. Chtěl jsem vám podat jenom ty základní informace, jak to funguje. Je to kompletně v češtině, je to hezky udělané, jako jsme zvyklí my, co máme Synology server, tak pro nás to žádná novinka toto není, ale pro vás, kteří jste ještě od Synology nic neměli, rozhodujete se o koupi routeru nebo serveru, doporučuji, je to všechno krásně v češtině, nejsou tam žádné bugy. Myslím si, že ta komunita u těch aplikací, které v těch centrumu balíčku u Synology je docela dost, serverů, tam jich je docela dost těch balíčků, tak si myslím, že i u toho routeru budou nějaký do budoucna nějaký balíčky pro lepší spokojenost zákazníků. Doporučuji teda. Doufám, že vám aspoň tohleto video trošku pomohlo k tomu, k té osvětě tohohle routeru. Já ho mám doma, musím říct, že si ho nemůžu vynachválit a doporučuji ho. Mějte se hezky a zase někdy u nějakého videa, kde si budeme popisovat další a další věci. Naschledanou.